dohodnout například odborářům. Vysloveně vadí prodloužení platnosti tzv. Janotova balíčku, zejména kvůli například nemocence, která je snížena na 60%, tento rok a měla by také být snížena i pro příští rok. Takže zástupci všech stran se dohodli na tom, že se dohodnou, nicméně budou vycházet jiného než toho vládního materiálu. Budou vycházet z materiálu, který představili právě odboráři dohromady se zástupci zaměstnavatelů, který má zhruba 21 bodů a ty řeší například zvýšení konkurenceschopnosti podniků, zrovnoprávnění samostatně výdělečných činných zaměstnanců a také snížení korupce. A o tomto programu by měli o těchto bodech by mělo jednat on zlobí, viď? politiku, kde budou zastoupeni například ministerstvo sociální oblast nebo ministr financí Janota a bude se příští týden ve středu parlamentu a vlastně měli by dát tedy dohromady ty body, na kterých se jsou schopni shodnout. A tolik Michala Hergetová. Dobrý den. Sociální demokrati chtějí snižovat schodky státního rozpočtu mimo jiné tím, že obnoví progresivní zdanění. Navrhují zavést například daň pro bohaté nebo zvýšit daň pro bohaté. I tento návrh zazněl na Mezinárodní ekonomické konferenci, kterou ČSSD pořádá v Praze. Na jednání sleduje kolega Michal Šustr. Michale, dobré poledne. Jaké osobnosti přijeli debatovat na konferenci? Dobré poledne, tak zrovna jste se trefili do polední přestávky, přesto tady v sále diskutuje zhruba 70 hostů Mezinárodní ekonomické konference, kterou vede ČSSD. Mimo jiné mohu uvést místopředseda státní dumy Ruské federace Aleksandr Babakov, nebo bývalý předseda vlády Bulharska, současný předseda Bulharské socialistické strany Sergej Stanišev. Samozřejmě je to také celé vedení ČSSD a nebo ekonom Walter Komárek. A v úvodu nebo konferenci zahájil sám předseda ČSSD Jiří Paroubek a já se ho teď už ptám. Jeden z bodů, který vy jste zmínil, je obnovení progresivního zdanění. Jak si to konkrétně představujete? Tak myslím, že to je známý návrh sociální demokracie, kdy my si představujeme, že příjmy nad 1 200 000 korun ročně se zatíží vyšší daní 38%, která jen tak mimochodem v rámci Evropy určitě není pro tuhletu výdělkovou kategorii tou nejvyšší daní. Hovořili tady lidé z Rakouska, ekonomický expert rakouské sociální demokracie hovořil právě o progresivním zdanění a myslím, že to je věc, která je běžná v zemích západní Evropy. Tu prdel nechci, Baďule. Ve vyspělých zemích takzvaná rovná daň. Pane předsedo, mluvil se také o tom, že by měl změnit hospodářský systém. Můžete být prosím stručně, jak? Tak určitě by měl mít jasnější legislativní rámec, aby nemohlo dojít k opakování tady těch ekonomických chyb, ke kterým došlo. Upřímně to je spíš věc mezinárodního měřítka na úrovni Evropské unie, protože ty takzvané deriváty, které finanční sektor používal, tak naštěstí příliš nezatížily právě ten český bankovní sektor. Zkrátka si to odehrály jejich centrály na mezinárodní úrovni, to znamená v Londýně, ve Frankfurtu nebo také v Římě. Takže, ale v tom mezinárodním měřítku to samozřejmě rozkolísalo finanční systém a tedy ekonomiku Evropy a světa. Pane předsedo, děkuji za informace. Hezké jednání. Tolik z Mezinárodní ekonomické konference ČSSD, která po pokračuje. Sledujte zpravodajství ČT24. Tolik Michal Šustra. Češi se na hospodářskou krizi dívají skepticky. Víc než polovina z nich si myslí, že ještě nějakou dobu potrvá. Vyplývá to z průzkumu Eurobarometr, uspořádaného loni na přelomu října a listopadu. Podrobnosti k němu má kolegyně Alice Šinápková. Alice, zdravím tě. Z čeho jsou lidi nejvíce rozčarovaní? Dobrý den. Nezaměstnanost a špatná ekonomická situace, to Češi obávají nejvíc. A nejenom Češi, podobně hodnotí situaci i lidé z ostatních zemí Evropské unie. Rozlobí, viď? 16% lidí, 84% uvádí obav. Zajímavé je, že i když obecné hodnocení stavu ekonomiky pozitivně nedopadlo, tak osobní finanční situaci domácností Češi tak špatně nevnímají. 62% lidí uvedlo, že je dobrá.
Do budoucna se ale obyvatelé Evropské unie s optimismem nedívají. V Česku věří ve zlepšení ekonomiky jenom pětina populace. Eurobarometr hodnotil taky důvěru v politické instituce, ta je u Čechů už tradičně nízká. Českému parlamentu věří jenom 15% lidí. Stoupá ale důvěra v českou vládu, té věří 37% lidí, což je v rámci Evropské unie nadprůměrné číslo. Živě Alice Šenáčková, dobrý den. Ty, Baďule, kde budu já? Zpřístupněná letiště. Pentagon získal povolení k použití základny v Dominikánské republice. Americké námořnictvo taky míří do zničeného přístavu v Port-au-Prince s jeřáby, pomocí kterých chce tuto bránu na ostrov zprovoznit. Lékaři žádají urychlení dodávek zdravotnického materiálu. Odměna za úporné prohledávání trosek. I více než týden po katastrofě záchranné týmy stále ještě nacházejí živé lidi. Záchranáři se často neubrání slzám, zvlášť když hromady sutě vytahují děti. Na Haiti pracuje přes 17 záchranářů z celého světa. Šanci na život už vrátili více než 120 zasypaným lidem. Neumím vysvětlit z lékařského ani fyziologického hlediska, jak je to možné. Asi je to zázrak, někdo tam nahoře je má velmi rád. Na pomoc ale dál čekají 3 miliony Haitianů, kteří utrpěli zranění a přišli o všechno. Nutně potřebují jídlo, vodu, přístřeší a lékaře. Většina pozornosti se přitom zatím upírala jen na hlavní město Port-au-Prince. Zemětřesení ale silně postihlo i obyvatele dalších měst. K nim se pomoc dostává ještě pomaleji. Letiště v Port-au-Prince je neustále ucpané. Lékaři bez hranic si stěžují, že jejich letadlo s 12 tunami nejpotřebnějšího zdravotního materiálu se od neděle už 3krát marně pokoušelo přistát. Obyvatele ohrožuje také špatná bezpečnostní situace. Opuštěné ženy a sirotci hledají útočiště v provizorních společenstvích. Ulice jsou plné násilníků a zlodějů. A když teď nemáme nic, co by nám mohli ukrást, bojíme se znásilnění. Přišli jsme se, protože je to komunita, která se o nás stará. Další 4 000 námořníků a vojáků. Americká armáda tak bude na ostrově operovat cíle 16 000 svých členů. Ti by měli distribuovat pomoc tam, kde je nejvíce zapotřebí. U našich břehů už také zakotvila americká lodní nemocnice s 550 zdravotníky na palubě. Ve středu Haiti postihlo další silné zemětřesení o síle 5,9 stupňů Richterovy stupnice. Tentokrát ale otřesy naštěstí vzbudily jen paniku, žádné oběti nepřibyly. Bilance zemětřesení z minulého úterý je podle haitské vlády na 72 000 potvrzených úmrtí. Odhady ale mluví až o 200 000. Na pražském Staroměstském náměstí začne zhruba za hodinu benefiční koncert na pomoc Haiti. Stekla, ty udává. No a v centru Prahy máme kolegyni Petru Šubrtovou. Petra, dobrý den. Kdo na tom koncertě vystoupí? Hezké poledne. Jsou to desítky umělců, kteří se bez váhání připojili bez nároku na honorář vystoupit na tomto charitativním koncertu. Jsou to umělci napříč různými žánry, od Evy Lingové přes Jiřího Dědečka až třeba po Lucii Bílou. A budou dnes tady vystupovat s jediným cílem, aby motivovali Čechy, aby nadále posílali dárcovské SMSky a finančně tak podpořili Haiti. SMSky ve tvaru DMS Mezera SOS Haiti na číslo 8 a 4 sedmičky. My budeme celý den tady na Staroměstském náměstí sledovat, kolik peněz přibývá. Se stekáš, Laro. Praha je opravdu zřejmě prvním městem, které takovouto akci uspořádalo, ale zdaleka to není dnešní jediná akce, která bude vyzývat lidi, aby podpořili Haiti. Od 8 hodin totiž v pražském klubu La Fabrika začíná přímý přenos, který Česká televize živě odvysílá. A další koncert na podporu Haiti, kde vystoupí třeba David Koller, Eva Pilarová a spousta dalších. A přihlásíte se tam také přímo z Haiti a náš zpravodaj, který celou dobu situaci sleduje, Michal Kubal. A do toho podle posledních informací poslali lidé do humanitárních organizací více než 30 milionů korun. A my vás v dalších vstupech z zpravodajské 24 budeme informovat, kolik se díky těmto charitativním koncertům dnes podařilo vybrat. Tak takové jsou zatím zprávy z pražského Staroměstského náměstí. Živě Petra Šubrtová. Ty vole. Je na návštěvě polský prezident Lech Kaczyński. Na Pražském hradě ho přivítal Václav Klaus. Oba pak jednali v soukromí, ale právě teď by měli pořádat briefing. No a na místě je i náš kolega Miroslav Karas. Miroslave, dobrý den. O čem ta společná schůzka obou státníků vlastně měla být?
Dobrý den. Tisková konference obou prezidentů začala doslova před několika minutami se zpožděním, protože se protáhla soukromá schůzka Václava Klause s Lechem Kačínským. Polský prezident ještě před tím jednáním řekl, že mezi oběma zeměmi v dnešní době nejsou žádné takové problémy, aby se museli řešit na nejvyšší úrovni. Ty vzájemné vztahy označují za nadstandardní a mimořádně dobré. Budou hovořit, nebo už možná i hovořili o evropských záležitostech. O tom, že přestože skončila diskuse o Lisabonské smlouvě, je stále o čem hovořit. Lech Kačínský prozradil, že by se chtěl zákon... No jo, strejda je tady. Jedním z nich, tím prvním